Orlová nabízí pestrou škálu dětských i sportovních hřišť, která poskytují zábavu a aktivní využití pro různé věkové kategorie. V této reportáži se zaměříme na všechna dětská hřiště v Orlové, která má veřejnost plně k dispozici. Dětská hřiště jsou přizpůsobená věku a potřebám dětí. V centru na ulici Osvobození najdeme hřiště s herními sestavami a houpačkami určené pro děti od 4 do 12 let. Hřiště na ulici Školní pak nabízí prolézačky a kládové houpačky pro děti od 3 do 12 let. Na Rákosníčkově hřišti, umístěném na ulici Vnitřní, si užijí zejména nejmenší děti do 5 let, a to na prolézačkách a pískovišti, zatímco starší děti mohou využít kolotoč a houpačky. Hřiště na ulici Adamusova je vybaveno lanovými překážkami vhodnými pro děti od 3 do 10 let. Hřiště v ulici Jarní je přístupné pro děti od 3 do 12 let s podmínkou doprovodu dětí mladších 6 let dospělou osobou, které trpí špatnou motorikou nebo nedostatečně vyvinutým pudem sebezáchovy. Zajímavostí je i hřiště na vyhlídce, kde děti od 3 do 12 let mohou využít pružinová houpadla, domečky a skluzavku. Dále můžete navštívit dvě hřiště v lesoparku, která mohou využívat jak děti od 3 do 7 let, tak děti od 5 do 14. Nově vzniklé hřiště na 5. etapě u podzemních garáží zahrnuje prolézačky, houpačky, balanční desku, zemní trampolíny a je určeno pro děti od 2,5 až do 12 let. Hřiště na ulici Okružní nabízí skluzavky, prolézačky, lanové prvky, skluzavku a lavičky. Na ulici v Zimném dole najdete hned dvě hřiště, které obsahuje houpačky, pískoviště, skluzavku a lavičky. Na hřišti na ulici 1. máje jsou prolézačky, skluzavky, houpačky a také lavičky. Hřiště vedle základní školy Školní obsahuje houpačky, prolézačky, lanové prvky a lavičky pro posezení. Dětské hřiště na ulici Boženy Němcové vedle centra Maják je určeno pro děti od 3 do 12 let a nabízí herní prvky, které podporují jejich pohybový rozvoj. Na dětském hřišti na ulici Jarní 400 si děti od 3 do 12 let mohou vyzkoušet různé herní prvky. Veřejně přístupné hřiště na ulici Spojenců zahrnuje tyčový kolotoč a vahadlovou houpačku, a to pro děti od 2 do 12 let, a také herní sestavu pro děti ve věku 5 až 12 let. Dětské hřiště na ulici Václavská nabízí herní sestavu, čtyřbokou věž a malý kolotoč pro děti od 4 do 12 let. Zatímco děti od 3 do 12 let si mohou hrát na kládové houpačce a pružinových lavicích. Dětské prvky v Orlím kaňonu zahrnují prolézací sestavu se skluzavkou, kolotoč, houpačky a balanční prvky a jsou určeny pro děti od 3 do 12 let. Každé z těchto hřišť je vybaveno informační cedulí s provozní dobou a věkovým omezením pro uživatele. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová. V nedávné reportáži jsme vás informovali o všech dětských hřištích v Orlové. Nyní nahlédneme na 15 sportovních hřišť ve městě. Sportovní hřiště v Orlové nabízí ideální možnost pro aktivní trávení volného času. Naleznete zde jak místa pro relaxační pohyb, tak areály určené pro náročnější sportovní vyžití. Provozní doba je uvedena na cedulích u všech sportovních hřišť. Prvním z míst, kde je možnost aktivně trávit svůj volný čas, je dosavadní skatepark. Ten je určen milovníkům skateboardingu a extrémních sportů. Děti do 10 let mohou areál využívat pouze v doprovodu dospělé osoby. Dalším lákadlem je sportovní hřiště na ulici Školní, které nabízí podmínky pro tenis, košíkovou, kopanou, házenou či odbíjenou. Na stejné ulici se nachází i parkour hřiště, které využívá sestavu hrast a zdí, navržených pro bezpečný trénink mládeže a dospělých. Na sportovce zaměřené na posilování s vlastní vahou čeká workoutové hřiště vybavené hrazdami, bradly a žebřinami, určené osobám od 15 let. K dispozici je i veřejný sportovní areál na ulici Mládí, vybavený pro fotbal, házenou, tenis, odbíjenou a košíkovou. Součástí je i atletický ovál a sektor pro skok do dálky.
přístupný všem milovníkům atletiky. Hřiště na ulici Ke Studánce je ideálním místem pro vybíjenou košíkovou a florbal, zatímco na hřišti na ulici Slezská si můžete zahrát fotbal, košíkovou, odbíjenou a házenou. Pro veřejnost je dostupné také fitness hřiště na ulici Polní, které nabízí stroje na procvičování ramen, pasu a dalších svalových skupin a je určeno pro návštěvníky starších 15 let. Na ulici Adamusova se nachází fitness hřiště s elipsovitými a jezdeckými zařízeními, které je přístupné i dětem mladším 14 let, ale pouze v doprovodu dospělé osoby. Sportovní hřiště na ulici Kholotovci v Zimném dole zahrnuje ohrazené plochy pro vybíjenou, košíkovou a florbal a je zde i travnaté fotbalové hřiště. Veřejně přístupný sportovní areál na ulici Karla Dvořáčka je místem pro fotbal, házenou, odbíjenou a košíkovou. Součástí je i atletický ovál s dalším sektorem pro skok do dálky a vrch koulí. Fit stezka v lesoparku, navržená pro širokou veřejnost všech věkových kategorií a úrovní fyzické kondice, se skládá z 5 stanovišť, která posilují různé svalové partie. Děti do 6 let mohou tuto trasu využít pouze s doprovodem dospělé osoby. U Pohody na ulici Mládí najdete další fitness hřiště s masážními a posilovacími zařízeními, kde si mohou zacvičit všichni zájemci od 15 let. Sportovní nabídku Orlové doplňuje také hřiště na ulici Jarní, které je veřejně přístupné a nabízí prostor pro různé kolektivní sporty, jako jsou fotbal, košíková a házená. A konečně hřiště vedle základní školy U Kapličky, jejíž velká rekonstrukce se blíží do finále. Zde si děti a mládež přijdou užít běžeckou dráhu, skok do dálky, volejbal a další sporty. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová. V pondělí 4. listopadu byla v Domě kultury města Orlové zahájena výstava fotografií, kterou uspořádal místní spolek v čele s předsedou Radislavem Hájkem. Nejsme žádní profesionálové, ale nejsme zase úplní začátečníci, protože za těch 15 let už jsme se trošinku kultivovali a vytvořili jsme si každý jakýsi svůj styl, který se snažíme držet, tak abychom tady tu kulturní frontu v té Orlové udrželi na nějaké slušné úrovni. Součástí expozic byly také snímky od účastníků prvního ročníku fotografické soutěže Na šňůře, do které se mohli zapojit občané Orlové. Letos jsme prakticky se rozhodli trošinku to zpestřit tím, že jsme zorganizovali soutěž pro obyvatele Orlové, kteří fandí fotografii. Dali jsme si nějaký systém bodový, no a z toho se nám vykrystalizovala taková trojice, která opravdu má ty fotografie velmi propracované. Soutěže se celkem zúčastnilo 16 občanů, z nich 3 nejlepší byly na vernisáži oceněni drobnými dárky. Na prvním místě se umístil Martin Marek, jež za své fotografie dostal nejvyšší počet bodů. Na druhém místě se umístil Pavel Prošek a třetí místo obsadila Lenka Maršálková. Na zahájení dorazilo také mnoho návštěvníků, kteří přišli podpořit svého oblíbeného soutěžícího, či jen ze zvědavosti. My jsme ještě neprošli úplně všechny, zatím si tak povídáme a máme tady právě 2 kolegy z našeho odboru, kteří fotí, takže asi se mi líbí fotografie Pavla Ličmana a fotografie Radka Hájka. Tam z druhé strany ty krajinky jsou celkem zajímavé. Jako, no. Takže vás více zaujme krajina než třeba portrét? Asi jo, protože jo. Já jsem zaujatá, můj manžel tady fotí. Obdivuju fotky tady paní Kožušníkové, protože má nádherné vždycky budovy se svých cest a krajiny a zároveň miluju přírodu. Tady od pana Bratky, jestli se nepletu, taky fotky má mnohdy zajímavé. Fotoklub Orlová po delší odmlce mezi lety 1989 a 2005 opět obnovil svou činnost a je stále otevřen novým zájemcům, se kterými může sdílet lásku k focení. Redakce a Jan Foltín, internetová televize Orlová.